Celý život jsem neusiloval o nic jiného, než abych byl milionář. Kupuju, prodávám. Peníze ti otevřou cestu do celého světa. A já jsem se divil, jak bohatý lidi se dovedou celé odpoledne bavit. Pane dítě, nekybicujte a běžte si po svých. A já jsem vrchním v restauraci nejkrásnějšího hotelu v Praze, hotelu Paříž. Vrchní? Tak úplně vrchním ještě ne, ale brzo jim budu. Jak to tak, pane vrchní, všechno víte? Obsluhoval jsem anglického krále. Krále? Pro pana krále, vy jste obsluhoval anglického krále? Praha je krásné říšské město a právo po něm chodit je nezadatelné právo každého Němce. Sind doch Lumpenpack, Knechte, Schweine, diese verdammten Tschechen. Nic jsem neviděl a nic jsem neslyšel. Nejste dobrý Čech, jste propuštěn. A nečekejte, že vás v Praze někdo zaměstná, o to se postará. Vidíte? Houby vám pomohlo, že jste obsluhoval anglického krále. Vy mi nevěříte? Pozvete mě na večeři a pak mi to dopovíte.